Co nám nejvíc ubližuje ve vztazích? Co je tím důvodem, že se tolik vztahů rozpadá, že se polovina manželství rozvádí? Co je tím důvodem, že většina vztahů má trvání třeba jenom pár let a ty, které trvají dlouhou dobu, tak v mnoha případech nemají tu kvalitu, kterou bychom si přáli. A většinou jsou v nich oba partneři průměrně šťastní nebo až nešťastní. Co souvisí s tím, že kvalita našich vztahů není taková, jakou bychom si přáli? Samozřejmě těch důvodů je celá řada, ale dnes budu mluvit o jednom, který je tím nejčastějším. Jmenuji se Denisa Říha Palečková a lidem pomáhám ve vztazích a intimitě už přes 20 let. Mými kurzy prošly tisíce lidí naživo a desetitisíce v online podobě. A s tímto videem i dalšími, které najdete na mém YouTube kanálu, kde se můžete přihlásit k odběru, pomáhám lidem porozumět souvislostem toho, co se děje v jejich životech a vztazích, a pokud možno dělat to lépe. Takže dnes se podíváme na otázku, co já osobně považuji za takový hlavní důvod, proč to ve vztazích neklape tak, jak bychom si přáli. A navzdory tomu, že v každém vztahu samozřejmě najdeme individuální souvislosti, tak ta jedna jediná vyčnívá úplně nejvíc. A je dost jednoduchá, dost okatá, ale navzdory tomu ji často nebereme v potaz. A sice je to to, že zkrátka předpokládáme, že vztah, který na začátku byl dobrý, sám od sebe dobrý zůstane. A mnoho z nás má to štěstí, že ve vztahu na začátku prožíváme velmi krásné chvíle a velmi krásné pocity. Můžou to být pocity duševního souznění, můžou to být nádherné, blažené pocity, které souvisí se sexuálním životem. Může to být příliv energie, nadšení, chuti do života. Může to být pocit hlubokého spříznění a propojení, souznění duší. A mnoho partnerů mívá minimálně na začátku vztahu to štěstí, že prochází velmi krásné, nádhernými prožitky nabité období a tyto krásné prožitky pak způsobují, že zkrátka máme chuť spolu trávit čas, máme chuť být si spolu blíž, máme chuť dělat společně věci, máme chuť spolu být a bydlet a to pak může vyústit i v to, že si řekneme, chceme spolu žít navždycky. No a tady pak nastupuje to, co musím říct, jsme byli tak docela špatně vytrénováni v pohádkách, které končí tím, že se řekne a vzali se a žili spolu šťastně až do smrti. A zatímco tomu předchozímu, tomu, co předchází, tak tam najdeme nějaký dramatický děj plný zápletek a překonávání překážek. No ale potom, jako kdyby už tam žádné překážky někde nebyly a že by bylo jednou provždy hotovo. A my bohužel tohle často, ať už vědomě nebo podvědomě, očekáváme. A spolu s tím uzavřením sňatku nebo rozhodnutím, že spolu tedy jsme a budeme a je to takový ten vztah navždycky, tak často přijde už rovnou spolu s tím i určité očekávání, většinou na podvědomé úrovni, že už o ten vztah pečovat nemusíme. Že už vlastně se spečetil a je to. No a to je ta největší chyba. Protože my o všechno ostatní pečujeme dál. Vemte si, kdybyste si doma neuklízeli, neumývali byste nádobí, neprali byste prádlo. A já bych doporučovala úplně stejným způsobem přistupovat i ke vztahu, který je také potřeba pravidelně uklízet a současně i dávat na technickou kontrolu. Co to znamená v praxi? Jak vypadá takový vztahový úklid? No, jednak to znamená, že si na ten vztah uděláme čas. Tak, jako si děláme čas na úklid. Protože ono to určitý čas stojí. Tak, jako si děláme čas na úklid, na práci, na děti, pokud máme děti, tak je důležité si i nadále dělat čas na partnersky prožitou chvíli nebo partnersky prožité chvíle, které byly na začátku vztahu tím lepidlem a později se často ale úplně rozpustí a tyto chvíle přestanou vznikat, protože jeden a často oba partneři se zkrátka pohrouží do toho dění života. Chodím do práce, starám se o děti, starám se o domácnost a tak dále. A potom ty vztahové chvilky se sploští na praktické záležitosti a případně pak ještě tam mohou vznikat i emotivní chvíle, kdy jeden nebo oba partneři jsou frustrovaní, protože jsou unavení, protože některé potřeby vlastně nejsou dosyceny na té emocionální a fyzické úrovni a tak ten vztah začíná chřadnout. A znamená to pravidelně si dělat čas jeden na druhého a trávit tento čas způsobem, který nás baví, který nám přináší radost. A to může být něco odpočinkového, může to být ale i, že spolu poznáváme něco nového, protože to i to potřebujeme pro pocit radosti v životě, že děláme něco nového. Když ve vztahu budete dělat s partnerem pořád samé dokola, tak sice ono nám to dává pocit bezpečí, ale po určité době také pocit nudy, že se nikam nerozvíjíme a my vlastně toužíme také po dobrodružství. Takže i to, že s partnerem či s partnerkou děláte nové věci, že se něco nového učíte, něco nového poznáváte, jezdíte na nová místa, děláte nové věci, tak je součást toho, aby ve vašem vztahu bylo živo, aby tam byla jiskra, aby tam byla radost a aby vás to bavilo. No a také ta pomyslná technická kontrola, to může být zkrátka určitá prevence, tak jako k zubaři a dalším typům lékařů většinou chodíváme preventivně, alespoň jednou za čas, tak i ten vztah vyžaduje určitou preventivní péči ideálně a ne péči, až když to hoří. Protože většina žen i mužů se dává do pohybu, až když ten vztah už je takový hodně bolavý a mezi tím jsme v sobě spolkli spoustu věcí, spoustu drobností, které nás mohly zabolet, ale my jsme si říkali, no nic, jedeme dál, vydržím to, až najednou máme pocit odstupu, odcizení a že už to nemá smysl, jdeme od sebe. No a ta technická kontrola, pomyslná, ta zkrátka znamená, že se čas od času zastavíme a říkáme si, OK, jak jsme na tom vlastně ve vztahu, jak se má jeden, jak se má druhý, jak se máme spolu, v jakém období se nacházíme a kam směřujeme. A můžete třeba zjistit, že jste vyčerpaní rodiče, přepracovaní, ale že byste si přáli, aby se ten váš vztah rozvíjel jiným způsobem a váš život, že byste si pro sebe přáli víc klidu, víc odpočinku, víc radosti, víc smíchu, víc intimních momentů a jak konkrétně by to mělo vypadat. A také se můžete podívat, jestli některé části toho vztahu už nejsou zanedbané, což typicky bývá komunikace, typicky to bývá také intimní život a doteky, které jsou pro oba partnery naplňující a vyživující. A když nějaká ta část toho vztahu začne haprovat, tak by se mělo rozsvítit kontrolní světelko, protože když vázne komunikace, tak za určitou dobu začne váznout i sexualita. Když vázne sexualita, za určitou dobu začne váznout i komunikace. A to celé je ještě provázané s emocemi, které se samozřejmě začnou překlápět do toho negativa, do pocitu smutku, frustrace, neocenění a tak dále. A to nás pochopitelně potom ještě víc a víc jeden od druhého vzdaluje. Takže co doporučuji? No, doporučuji být hodně vědomí kolem toho, abychom si průběžně znovu a znovu vytvářeli čas na vztah, na tu radost ve vztahu a i na poznávání něčeho nového. Společné učení se něčemu novému a to může být tanec, to můžou být nějaké další dovednosti, a může to být i poznávání nových krajů, nových míst, ale to, že je tam nějaký nový element, nám do vztahu dodává jiskru. A Současně bych chtěla říct, že i když jste ve vztahu potom v nějaké fázi neladu, a já potkávám hodně párů, které si říkají, že už jsou třeba i za tím pomyslným zenitem, že už je to tak nabořené, že sami vlastně trochu pochybují, jestli ještě cesty zpátky, protože mají pocit, že už se tolik věcí v tom vztahu pokazilo, že už se tolik odcizili jeden druhému, že to možná spravit nepůjde. No a tady já bych chtěla říct, zkrátka neházejte flintu do žita, protože moje zkušenost je, že když oba mají pocit, že by to stálo za to, ten vztah dál kultivovat a nějakým způsobem ho oživit a překlopit to bolavé, co prožíváte, do něčeho, co vám dělá dobře, co vás vyživuje, co vám dělá radost. A pokud oba tam tohle přání mají, aby se to stalo, i když neví jak, tak v drtivé většině případů to jde. A říkám vám to z pozice někoho, kdo už přes 20 let provází právě i páry v nejrůznějších fázích vztahu, od toho máme se dobře a chceme se dozvědět, jak to mít ještě hezčí. A vyhrazujeme si ten čas jeden na druhého, kdy se můžeme zastavit, kdy spolu můžeme komunikovat, kdy se vlastně můžeme jako pověnovat tomu, v jaké fázi vztahu jsme teď a co bychom si přáli dál, kde to ještě můžeme dosytit, vyživit, rozvinout. A tohle je samozřejmě skvělé, když děláme už z pozice, kde nám spolu dobře je, ale vlastně děláme tu preventivní péči a rozvoj a růst a učíme se nové věci, ale současně je velmi dobré to samé udělat, i když třeba už pochybujete a říkáte si, nevíme kudy kam, odcizili jsme se, je mi smutno, cítím frustraci a tak dále, tak i tam to lze velmi často převrátit. Pokud oba chtějí alespoň trochu a jsou ochotní do toho dát svou pozornost a svou energii. A jak se to děje? Tady bych vám jako největší rychlozkratku doporučila Retreat pro páry, což je víkendový seminář, během kterého můžete nejenom pochopit to, co potřebujete do vztahu, abyste věděli, co dělat do budoucna lépe a jinak, ale současně i prožít něco, co vás začne znovu zbližovat, kde můžete i odložit určitou zátěž, která se ve vztahu mohla nahromadit, nebo bolest, která se ve vztahu mohla nahromadit, tak jako kdyby se vyprázdnit od toho, co vás zatěžuje, či zatěžovalo, a současně vytvořit mnoho mostů mezi vámi dvěma na úrovni komunikace, na úrovni emocí i na té tělesné úrovni sexuality, kdy na retreatech pro páry učíme takzvané vědomé milování, polaritní hlazení a další, řekněme, postupy, jak podpořit vaši intimitu. No a jak to na kurzech pro páry probíhá? Někteří se bojí, že se budou muset nějak odhalovat a že budou muset ty strašné věci, které se dějí mezi nimi dvěma, zveřejňovat a strapní se před okolím. Tady bych chtěla říct, že vy nemusíte vůbec veřejně tam sdílet cokoliv a stejně můžete obrovským způsobem načerpat pro váš vztah, ale navenek tam můžete být, já tomu říkám, diváckým způsobem. Jo? Vůbec se nemusíte odhalovat před ostatními a mít pocit, že nějak špatně vypadáte nebo že vás ostatní budou soudit. Kromě toho většinou další páry jsou také zaměstnané těmi svými vlastními prožitky. Intimní věci se dějí na pokoji, takže my vám vysvětlujeme postup, ale tu praxi, co se týká té silnější intimity nebo silnějšího stupně intimity, kde je i nahota a milování a tak dále, to neprobíhá ve veřejném prostoru, to je praxe na pokoji. A v tom veřejném prostoru pak kromě informací a sdělování probíhají i další zážitky, to může být nějaká meditace, vedená vnitřní cesta, mohou to být věci, které vás podpoří ve vzájemné blízkosti, ale na té neúplně intimní úrovni ve smyslu nahoty. Učíme vás, jak zacházet s emocemi, tak aby vás ty takzvaně negativní neoddělovaly, ale naopak, abyste zjistili, jak i tyto složité emoce překlopit do lásky a vášně. A nejenom, že získáte návod, ale současně to na kurzu i prožijete, takže už si prošlapete tu cestičku i do budoucna. No a v neposlední řadě vám ukazujeme, jak lépe komunikovat ve vztahu a jakým způsobem přispět k tomu, abyste si lépe rozuměli jeden druhému, protože i to často bývá kámen úrazu, kdy my předpokládáme tak nějak automaticky, že ten druhý funguje podobným způsobem jako my, vyjadřuje se podobným způsobem jako my, ale velmi často to, co on či ona dělají, říkají, interpretujeme chybně a tam vzniká spousta nedorozumění a pocitů bolesti. Velmi často zkrátka jenom proto, že si nerozumíme a že máme jinou interpretaci toho, co je nám sdělováno. A nebo pak i, že sdělujeme způsobem, který je pro toho druhého složitý. Takže i na tuhle část se díváme, tak abychom se naučili komunikovat způsobem, který je pro toho druhého přístupný a nevnímá to hned jako útok na sebe, když jde takzvaně do tuhého. A Retreat pro páry, tenhle víkendový kurz pro páry je kurzem, kterým už prošly tisíce účastníků. A já skutečně můžu říct, že jsem byla svědkem tolika, někdy i obrovsky složitých vztahových situací, které se překlopily do hlubokého pocitu lásky i vášnivého propojení a jiskry. A moc bych to přála, aby se to dělo v mnoha dalších vztazích a abychom zažívali méně bolesti, méně neporozumění a jednoznačně méně rozchodů a rozvodů, protože rozvod je vždycky obrovsky bolavá zkušenost, a nejenom pro ty dva, ale v mnoha případech pak i pro děti, které jsou toho součástí. A i když si můžeme na první dobrou myslet, rozvedeme se a odlehčí se nám, tak to často ale znamená docela složitou emocionální situaci ještě na mnoho dalších let. Takže pokud to jenom trošku jde, já vždycky doporučuji zkusit maximum dát do toho vztahu, ve kterém jsme, a pochopitelně ne vždycky to půjde, ne vždycky je to cesta, někdy je úleva, když se můžeme odpojit od toho partnera či partnerky a začít znovu s někým jiným později, ale ve velmi mnoha případech ta cesta toho oživení vztahu, rozkvětu vztahu, lásky plné podpory funguje a bylo by škoda to nevyzkoušet a nedat tomu alespoň ten jeden víkend a podívat se, zda by přece jenom něco nemohlo vést ke změně. Protože já už jsem těchto změn viděla spoustu a mnohdy byly zcela zásadní. Tak proto tuhle zprávu chci šířit dál, protože vím, že se mnoho párů nachází ve složité situaci, neví kudy kam, ale z velké části je to spojené s tím, že zkrátka jenom nevíme, jak zacházet s určitými situacemi v našem vztahu, že jsme neměli úplně nejlepší vzor v našich rodičích, že nemáme nejlepší vzor třeba ani mezi přáteli, kde vidíme, že když jde do tuhého, tak jeden si najde milence, milenku, rozpadají se a i to pro nás nemusí být úplně podporující. Naopak je velmi podporující, když vidíme jiné páry, anebo ideálně i naše rodiče, jak i složitější chvíle ve vztahu dokáží překonat a transformovat tu situaci tak, aby nevedla k pocitům bolesti, nevraživosti a podobně, ale aby se překlopila do hlubšího porozumění, protože i ty složité třecí chvíle jsou taková příležitost k dalšímu růstu osobně i vztahově. A já nám přeju, abychom ve vztahu zažívali mnoho radosti a vím, že jako společnost, která bude mít tenhle dobrý vztahový základ, kde jeden v druhém máme oporu, kde ten vztah pro nás je zdrojem radosti, lásky a naplnění i té životní jiskry a vášně, tak čím víc takových vztahů budeme žít jako společnost, tím silnější a šťastnější budeme. Pokud vám to, co říkám, dává smysl, pokud vás to oslovuje a pokud třeba procházíte s partnerem nějakou situaci, kde si říkáte, bylo by hezký ten vztah oživit a nebo dokonce i zachránit, přijďte k nám na retreat pro páry. Přijďte si to zažít. A Já nepochybuju, že pro většinu těch, kdo dorazí, je to zkušenost, která je vztahově obrovsky posilující a transformační k lepšímu.